Já jsem Pišta, vítám vás u svého dalšího videa, ve kterém vám ukážu nový střední tank na 10. úrovni M48 A1. Je to vlastně vylepšená verze Petna, vidíme, že se podobá vlastně té 110 už. No teďka to vlastně bylo přidáno v novém updateu. Můžeme se podívat. Vidíte, že Petr už není nejlepší a je nasazený na 9. stále a přibyla nová 10. Podíváme se na nějaké detaily. Ne, tak to ne, takhle. Vidíme, že má možnost si otevřít dvě děla. Já mám zatím teda to první, a vlastně to druhý teda, když tak vezmu. 102. dělo dá je dobrý, ale tady tohle, když to porovnáme, vidíme, že má o něco lepší penetraci, vidíme, že má 268, tohle má 218. Tak, rychlost je celkem slušná, je to vlastně nějakých 40 až 45 km většinou. Té maximálky se dá docela dosáhnout rychle, není s tím problém. Tak, co k tomu ještě říct, vidíte, že mám vlastně úplně v základu, nemám tam žádný vychytávky, nemám tam nic, protože nemám žádný peníze, jak vidíte. Ale všechno se změní a bude z něho zabiják. No, ani bychom se mohli vrhnout už do bitvy. Tak, bitva se nám načítá. Tak. Byla tady teda žádost, že možná by bylo lepší nechávat kameru normálně volnou. Ne jako volnou, ale abyste viděli, kam mířím a kam střílím a tak, takže tady ten začátek si teda nechám volný. Tady to i možná přeskočíme. Ono tady nic zajímavého zrovna nebude. Tak vidíte teda, že jsem teda zapnul aktivovanou kameru fixní mám teda. Takže celkem vratný pattern, dá se s ním pěkně hrát. Jediná jeho nevýhoda asi bude, vidíte, jak se strašně houpe. To je ta houpačka, vidíte to. Sotva jsme ho škrábli. No, tady jsem neprostřelil, střelil na bok. No, ta jo, ta houpačka teda, nevím, není to zrovna nejlepší. Samozřejmě on to vyrovnává 6 vteřinovým nabíjením, takže dokáže střílet velice rychle. A když do toho připočtem to nejlepší dělo, tak si myslím, že to bude parádička. Dostali to! Víte, dává slušný damage teďka. Já to pěkně jsem prostřelil. Dal jsem ji 404. Takže si myslím, že bude celkem dobrý středák. Nevím, jak na tom bude ve srovnání třeba s 62 nebo s 50 M. A možná bude mít menší problémy se všema, ale určitě bude to media, který se bude třeba bát. Nebude to žádný slaboch. Tak tady zase trošku zrychlíme. No, takže vidíme tamhle T30, hned za ní jak Tiger. Tady vlastně jsem udělal potom na ně takový pěkný nájezd. Nevím, jestli co tady zrovna to bude.
není důležité, že se nebát třeba skilta trvání. Nevím, někteří hráči třeba jsou takový, že jsou furt zázli a prostě bojí se tu ránu schytat. Já se třeba nebojím, vidíte, že tady se, vím, že tam ta zesměnka je a stejně na ní věru. Je po nich, najděte další cíl. Dala mi sice teda pořádný damage, ale aspoň už nedokáže otrvat prostě další tanky a můžeme v klidu pokračovat. Tak, jsem vlastně rozjel se na jak tygra. Taková zrovna. Mohl by si, že jsem ho i vyžadal, ale je to furt dělo navíc, který dokáže udělat velký bordel. Pořádný zásah. Tady vlastně děláme stovku pěkně. To bude bolet. A jsem měl takový štěstí, že zrovna jedno HPčko zbylo, tak jsem tady takhle se zkusil zramovat, ale je po ní. Vidíte, že najděte další cíl. Stovka přeci jen je trošičku vyšší. Má vyšší pancíř než já, takže jsem tady si udělal škody akorát. Pořádný zásah. Udělal škody akorát já. Tak. Nepřítel zasažen. Tady jsem teda trošičku zramoval s tou štěžkou. Jo, dobře, že se tady starala o stovku, a ne o mě. Nepřítel zasažen. A vidíte, že opravdu rychle střílí ten Petrn, takže poškodili jsme jejich panci. Vyřadili jsme je. Tak, to můžeme se trošičku zrychlit. A rychlosti vlastně podívejte se sami. 44, jo, takže není to ani nejhorší, ale ani nejlepší. Tak, to je asi všechno, takže děkuji za zhlédnutí a like, pokud se vám líbí moje videa, tak samozřejmě odběr a na viděnou příště v dalších videích.